Ale... Ty blbečku, co tady děláš, ty blbečku? Nedáš Vitriovi, ty d***, si tady hraješ na 90, vy. Ty diskolety, vy. Můžete odjet. Nemůžu, nemusím. Tak, tak pojďme, se pojďme se přesunout. Ty jsi se mnou jednou něco točil, ty s***. A co? No, ty si moc dobře pamatuješ, co? Já se nepamatuju. Tak jsi lhal do televize, ty h***. Já se nepamatuju právě primo, proto. Právě proto mě zajímá, co to bylo. Nic jinýho, ty h***. Chcete mi říct ještě něco jiného, co má nějaký to smysl? Víš? Ne? Ty no tak nashledanou. A pánku si, čau. Pozdravujte Židy v České televizi. A pán. Starý.